Veletrhy módy Styl a Cabo jsou nejen nejvýznamnější akcí tohoto druhu v České a Slovenské republice, ale zároveň jsou místem pro udělení prestižních ocenění nejlepším výrobcům v oboru. Právě zde získala společnost Jonab výroba obuvi ocenění, které ji opravňuje užívat označení žirafa a česká kvalita. Další ocenění získává společnost Jonab výroba obuvi společnost s ručením omezeným. Ocenění si přivezme paní Andrea Výšková, asistentka jednatele společnosti. Firma Jonab výroba obuvi vznikla už v roce 1992, zprvu jako fyzická osoba, v roce 2012 byla provedena transformace firmy na společnost s ručením omezeným. V roce 2008 firma rozšířila výrobu o dětskou usňovou obuv, kterou vyrábí podle zásad zdravotní nezávadnosti. Získané ocenění deklaruje kvalitní a zdravotně nezávadnou dětskou obuv, která prošla přísnými testy a hodnocením odborníků. Společnost Jonab výroba obuvi je na českém trhu již více než 20 roků a ocenění česká kvalita a žirafa postupně získala na většinu své produkce. Jonab se specializuje na dětskou domácí obuv, zejména z textilních materiálů. V posledních letech svůj sortiment Jonab rozšířil také na dětskou usňovou obuv. Všechny výrobky se značkou Jonab mají nadstandardní kvalitu a splňují ty nejnáročnější kritéria, která jsou zárukou toho, že dětské boty s touto značkou jsou pro zdravý vývoj dětských nohou tím nejlepším řešením. Další informace získáte na www.jonab.cz.